9 let stará nakousnutá klobása. To bylo podle německé policie nakonec to 30-letého Albánce usvědčilo v loupání. Původně zatkla policie ve Francii kvůli podezření ze spáchání násilného činu. Já to klidně dočtu. Po odebrání jeho DNA našli policisté shodu i s kouskem. To je strašný. Já to dojedu. Po odebrání DNA našli policisté shodu i s kouskem klobásy, kterou Němci před 9 lety zaevidovali mezi důkazní materiál. Podezřelý, ale trestu pravděpodobně unikne. U zločinu totiž už vypršela promlčecí lhůta.